lidi, zdraví jsem Kipele, vítejte do našeho videa a dneska jsem, mám tady dva hosty, X-Joy a Fapoy a Foxil.cz. Čau. A my jsme se teda pro vás připravili jedno fakt dobrý video, jmenuje se to Znáš mě, už mi to tady řekl X-Joy a je to tak, že prostě... No, že X-Joy se třeba zeptá. Ne, prostě je to takové, zeptám se, jak bych jsem odpověděl, kdyby se mě zeptala nějaká hezká holka na něco prostě například, máš auto a jak bych jsem odpověděl. A či odpověď bude pravdivá nebo? Trapná. No trapná, no prostě různě, nebo tak se mi bude líbit, tak ten bude říkat. Jo. Takže ok, intro. X-Joy, kdyby... No? Tak, zkus odpovědět. Kdyby za mnou přišel X-Craft, můj nejlepší kámoš, a řekl by, že je gay. A chtěl by se se mnou vyspat. Co by... Jak by se odpověděl? No... Kubo, to bylo něco. Ty aj zle! Tak jak bys odpověděl ty? Kubo, jako vážně, jdi se víc spát, já nejsem na kluky. To se mi líbí. No. Takže, teď se budu jako ptát klukům já a schválně, co by teď řekl, takže připrav se. Takže. X-Joy, co bys si dělal na mém místě? Kdybych prostě byl bohatý, šel bych po ulici a teď prostě z něčeho nic mi vletí do cesty nějaká bezdomovkyně a řekla, půjdeš se mnou na rande, co si dělá? Jasně, že ne. No, dobrý docela. Jak bys si ty zareagoval? No, hele, bezdomovce nemám moc v oblibě, takže... Ale tady máš pár drbáků. Jo, to bylo docela taky dobrý, takže... Cezé, jak bys si zareagoval, kdyby se narazil do nějaký pěkný holky? No a co bys jí řekl? O, ty jsi ale krásná. A, no, ale promiň za to. Dobrý. Ty Matěj, jak bys si jako na mém místě zareagoval? Ahoj, česka, půjdeš se mnou rande, půjdeš se mnou prostě hrát, oni tě se ne, tak čertu, takže ahoj. Like, tak to je fakt dobrý. Teď odej, to se mi... Takže ok, jsem tady už jenom sám, protože... No tak ještě furt nejsem sám, je tady... No ok, takže já vám děkuji, že jste dělali toto mé video. Pokud možno dejte like a odběr, to budu za to taky hodně rád. A když tak napište do komentářích, kdo byl nejtrapnější a napište mu třeba, co má za trest udělat. Takže uvidíme se teda u dalšího videa. A čus!